Bambláček. Ahoj Bambuláčci, zdraví vás opička Kája a Bambuláček. Ahoj holky, ahoj kluci. Dneska mě čeká sportování na opičí dráze. Bambuláček si pro mě připravil celkem 10 úkolů. A za každý splněný úkol získá naše opička Kájuška jeden banán. Tak kolik jich celkem nazbírám? Jsem na tebe zvědavý, Kájuško. Tak mi držte palce a pojďte se mnou sbírat banány. Opičí dráha plná banánů. A jako první tady máme pro opičku Káju přechod přes kladinu. To jsem zvědavý, jestli to Kájunka přejde. Kladina není jen tak ledajaká. Tak jdu na to. Je, ono se to hýbe. Jo, takhle to zvládnu. Jo, už vím, jak na to. Jo, zvládla jsem to a získala jsem první banán. Juhu, to je výška. Tak tady poleze Kájuška nahoru. Jupí! Ty jo, to je vysoký sloup, ale musím to zvládnout. Jdeme na to. Už tam budu. Jo, jsem nahoře a mám další banán. Skvělý. Tak tady bude Kájuška zvedat kamínky a vyzkoušíme si, jakou má opička Kájuška sílu. Těch pár kamínků to zvládnu raz, dva. Jo. Jo, Kájunko, pár kamínků. Pár kamínků to nebude. Je, hopinky. Tak na tohle opička Kájuška nemá dost síly, takže další banánek nezískává. No nevadí, jdeme dál. Tak tady jsou veliké chůdy a opička Kájuška to musí přejít. A jestli to zvládne, dostane další banán. To vypadá docela jednoduše, musím to zvládnout. Juhu, opička Kájuška je dobrá jako Mikýř v Survivoru, získává další banán. Teď bude mít za úkol opička Kájuška přeručkovat celý žebřík. A to nebude jen tak, to jsem na ní moc vědavý, jestli získá banán nebo ne. Juhu, tyjo, to je hodně dlouhý. No, ale budu se snažit, jdeme to vyzkoušet. To je těžký, už se neudržím. Tak nic, další banán jsem nezískala. No nevadí, jdeme si zkusit ulovit další. To je ale veliká činka. To jsem zvědavý, jestli ji Kájunka zvedne. Co myslíte, děti? Zvedne ji Kájuška opička? Svalnatá opička má veliké svaly, tak to musí zvládnout. Víc nezvednu. Ale aspoň trochu jsem jí zvedla, takže mám další banánek. Jupi, jo. Opička Kájuška tady bude muset na každé tyči udělat jeden klik. No a to by mohla zvládnout, ne? Juchu, jeden, dva, tři kliky. To zvládnu, jdeme na to. Jeden, dva a tři. Mám další banánek, jo. Opička Kája se tady bude muset přitáhnout celkem třikrát. Jeden, dva, tři. Asi to zvládne, ne? Tak jsem zvládla jenom jeden. Takže banánek nezískávám. No, nevadím, ještě mám další pokusy. Jdeme to vyzkoušet, jo! Opička Kájuška se tady bude muset těch kroužků chytit a obě nohy dát před sebe.
Jeden kruh a druhý kruh. Kájuško, obě nohy na jednou. Tak jsem zase bez banánu. Ach jo. A poslední úkol pro opičku Kájušku bude přejít tyhle čtyři kladiny. A holky a kluci, co myslíte, přejde nebo nepřejde? Jupí, mám poslední šanci získat banánek, tak mi držte palce. Jsem v půlce. Jo, mám další banánek. Získala jsem celkem 6 z 10. Jdu si pro výhru za bambuláčkem. Jo! Máme tady další krásné obrázky od vás. Na tomhle obrázku jsme pod palmou a nakreslila ho pro nás Laurinka. Na tomto obrázku na nás svítí veliké sluníčko a je od bambulky Vanesky. Adélka nás nakreslila na procházce s Dalmatýnkem. Díky, Adélko! Kámošky ze třídy Nelča a Žovča nás nakreslili s bambulkovým domečkem. S Jezinkou v lese nás namalovala Emička, která nám napsala, že nás miluje. Od Laurinky jsme dostali obrázek, na kterém jsme s indiánkou Haku. Ve studiu nás moc hezky nakreslila šikovná malířka Emička. S růžovou lamou nás nakreslila Téa a její obrázek je parádní. V pekle nás namalovala Natálka a její obrázek je bambulkózní. S rostomilým tygříkem nás nakreslila naše další kámoška Anička. Hanka mě namalovala s neštovicemi a Káju s dlouhými culíky. Na tomhle obrázku si hrajeme na obchod a máme ho od Barunky. Štěpánka nám poslala obrázek, na kterém jsme v zelené bambulce. Vánoční obrázek, na kterém jsme se stromkem, nám poslala Lilianka. Tento obrázek je krásně barevný a dostali jsme ho od Stelinky. Venku s Jezinkou nás namalovala Karin a její obrázek je bambulkózní. Od Viki jsme dostali tento roztomilý obrázek, na kterém jsme na plese. Od Agátky jsme dostali tento barevný obrázek, na kterém se hezky usmíváme. Tento obrázek se mi moc líbí a namalovala ho pro nás Natálka. A jako poslední tady máme tento krásný obrázek, který jsme dostali od Emy. Moc vám děkujeme. Chceš nám taky poslat obrázek? Pošli nám ho na adresu, kterou právě teď vidíš na displeji. A můžeš mě namalovat třeba jako opici. Těšíme se na vaše další obrázky. Ňam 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 ňam. Bambuláčku, jdu si pro tu svoji výhru. Je, Kauško, víš, když já na ně měl hroznou chuť. Ty jsi snědl všechny moje vyhrané banány? Ne, jenom 4. Takže celkem jsem jich vyhrála 6. Ty jsi snědl 4, takže mi zbyly 6 - 4. Jo, jenom 2? Kajunko, promiň. No dobře, tak to nevadí, budou mi stačit jen ty 2. Stejně bych se s tebou rozdělila. Ty jsi hodná, Kájuško, ale vedla jsi skvěle. Děkuju, bambuláčku. Co myslíte, holky a kluci? Pokud si to myslíte i vy, budu moc ráda, když nám dáte odběr a lajčík. A taky, když kliknete na tlačítko odebírat, aby vám žádné naše video neuteklo, že jo, Kájuško? Přesně tak. Uvidíme se příště, buď tady na YouTube, a nebo na našem koncertě. Seznam měst, do kterých přijedeme, najdete na Akcičkách. A nezapomeňte, čím víc na našem koncertě budete zpívat, tancovat, dupat a křičet, tím líp. Jasně, na našem koncertě se totiž nesedí. A já vám moc děkuju, že mě před koncertem voláte. Dělá mi velikou radost, když vás slyším, že tam na nás čekáte. Máme vás moc rádi, holky a kluci. To teda máme. Mějte se bambulkově. Opička, Kájuška a bambuláček se loučí. Ahoj! Ahoj.